Dobrý den, vítám vás na druhé části přednášky Vztahy na pracovišti z pohledu generací. Přednáška bude trvat přibližně 30 minut. Zatímco, co jsme se v první části věnovali tomu, jak ovlivňuje formativní období náš život a proč jsou vlastně pravděpodobně rozdíly mezi generacemi. A věnovali jsme se popisu generaci BB a popisu generaci X. Dneska v té druhé části se budeme věnovat popisu generaci Y, popisu generace Z, tomu, jaké jsou podobnosti mezi generacema a odpovíme si na otázku, proč se všemu věnovat. Tak já teď nasdílím prezentaci a pustíme se do toho. Pojďme se teda podívat na to, jaké jsou charakteristiky generace Y. Pardon, já jsem si to nedala. Prezentace, tak už to bude, dejte mi ještě chviličku, aspoň si to takto zopakujeme. Husákové děti, očekávání, pracovní zátěže a jdeme na mileniány. Takže mileniálové generace Y, je to přibližně mezi 22. teďkom nyní mezi 22. a 36. rokem. Samozřejmě záleží na tom, kde jste se narodili. Pokud jste se narodili ve městě nebo ještě lépe ve velkém městě, budou se tyto charakteristiky na vás hodit. Pokud jste se ale narodili někde na vesnici, a pravděpodobně v tomto věku spíš budete vykazovat charakteristiky generace X. Co vlastně Y nejvíc ovlivnilo? Když byli lidé v tomto věku malí a byli v takzvaném formativním období, tak vlastně zažívali události kolem 11. září, a které velmi silně se vštěpily do očekávání, do cílů, do rozhodování této generace. A potom je to určitě to, že internet se rozšířil neuvěřitelným způsobem, zasahuje do všech možných zákoutí našeho života a média ovlivňují život víc než kdykoliv předtím. Jaká je osobnost mileniála? Tento člověk je velmi sebestředný, ale zároveň nesoustředěný. To, že se umí velmi dobře oblíknout, to, že se umí ukazovat, ta jeho slupka skrývá ale velmi nízké sebevědomí. Jo? Takže si vzpomeňme, dokud, že vlastně generace BB měla nízké sebevědomí, generace X má zase vysoké sebevědomí a ob generaci, generace Y, jsou zase lidé s nízkým sebevědomím. Navíc jsou velmi netrpěliví a jsou velmi idealističtí. To znamená, mají ohromné očekávání od světa, které velmi často naráží na realitu. Ta realita zrovna není tak ideální, jak by si vlastně člověk z generace Y představoval. Jak očekává tak mileniál, že bude v práci asi fungovat? On očekává work-life balance. Nikdo přesně neví, co to je, ale přesto to všichni očekávají. A očekávají, že nastoupí do práce a že takto budou pracovat. Přitom nastoupí do práce, kde pracují s nimi lidé z generace BB, o kterých jsme říkali, že vlastně pro ně je práce celým životem, anebo generace X, která zase má vlastně tu představu, že nejdřív práce, potom zábava, tvrdá zábava. To znamená, že zrovna od těchto dvou generací nějaký work-life balance nemůžeme očekávat. Tak a když ho potom očekáváme od lidí, kteří jsou stejně starí jako my a jsou to taky generace Y, tak doufáme, že oni to umí, ale většinou to neumí. Tam ty velké ideály, jak jsem říkala na začátku, jsou vlastně třeba o tom, že bych neměla moc pracovat a že by práce měla být velká zábava. To je opravdu velmi idealistické jako očekávání, protože normální život většinou vypadá tak, že někdy musíte pracovat víc, než se vám chce. A ne vždycky ta práce zábavná je. A s tímto se mileniálové velmi těžko jakoby srovnávají. To znamená, mám situaci, že mám
práci o hodinu déle, než je moje pracovní doba. A v té chvíli mám pocit, že je něco opravdu hodně špatně. A protože mám vysoké nároky, tak začnu obviňovat sám sebe, že já teda jsem nějaký špatný člověk, protože pracuji nějak moc, anebo prostě začnu obviňovat systém, že jsem se asi ocitl v nesprávné práci, která je příliš velká, příliš přetěžující a asi bych to měl změnit. Jo? Potom další takové idealistické předsevzetí očekávání je, že lidé ve firmě, ve společnosti jsou tady od toho, aby vlastně mi pomáhali v mém rozvoji. No a ono to tak velmi často není. Velmi často se člověk musí rozvíjet sám. Taky máme vlastně v tomto věku velmi často očekávání, že se prosadíme hned v první den a že by ty výsledky měly přijít do 3 měsíců. A to je zase něco, co většinou v realitě není možné. Většinou v realitě je to, že skončím školu, v podstatě ještě nic neumím, vejdu do práce, teprve se tam musím něco učit a možná za nějaký půl rok ukážu ostatním, že ve mně něco je. Velmi často se generace Y dostává do područí svých šéfů, který jsou z generace X. A jak jsme si říkali, generace X velmi málo, jako velmi, velmi často udělá to, že si podřízeného nevšímá. To znamená, člověk z generace Y nastoupí, dostane šéfa, který si ho nevšímá, myslí si, že ho tím dobře řídí, zůstane úplně bezprizorní, má očekávání, jaké má, takže to je krásně, tam si zaděláváme na velké frustrace. Jaký je vlastně rozdíl v tom, jak generace Y rozumí práci? Tak tvrdá, špinavá a prostě pracuju a nějakým způsobem se to na mě odrazí. Teďkom to hodně zlehčím, ale myslím si, že mileniálové si myslí, že práce vypadá takto. Jo? A tady vidíme ten velikánský rozdíl. Tady se prostě je jasně dané, že to tak asi úplně nebude. Jaké mají pracovní návyky lidé z generace Y? Nemají žádné pracovní návyky. Vlastně se často potkáváme s tím, že člověk z této generace po škole přijde do práce a nemá pracovní návyky. Teprve se je musí učit. Musí se učit si sednout, udělat si nějaký time management, nějak odvést nějakou práci, udát si cíl, zadělit si tu robotu. A vlastně setkáváme se s tím, že lidé z generace Y, samozřejmě ne všichni, já to říkám černobíle, většinou ty pracovní návyky, to, jak si zorganizovat čas, neumí. A co je horší, jak jsou málo sebevědomí a málo sociálně zdatní, mají malé komunikační schopnosti v takovém tom small talku, nedokážou si tím pádem říct o pomoc. To znamená, může se klidně stát, že člověk nastoupí, šéf z generace X si ho nevšímá a mileniál prostě někde v koutku sedí, hryže si nechty, nedokáže si říct o pomoc, na konci dne prostě nic neudělal a začíná se hroutit z toho, že neví kudy kam a najde si radši jinou práci, než by měl znovu zažívat takovéhle frustrace. Říká se, že generace Y vlastně potřebuje jasnou strukturu a potřebuje vedení. A díky té struktuře a toho vedení, taková vlastně trošku kindergarten, dostává a získává sebevědomí. Teprve v té práci získává sebevědomí, získává pracovní návyky, získává pod vedením sebevědomí. To, co opravdu generace Y potřebuje pochopit, že důležité věci trvají déle než jeden klik. To znamená dlouhodobé vztahy, výsledky v práci, výsledky na nějakém projektu nějak trvají. Oni jsou netrpěliví a chtějí, aby to bylo hned. A tam vznikají velké, velké konflikty. Jak vlastně zvládá pracovní, takto jsem si tady dala takový obrázek pro mě takového typického představitele generace Y, který na pohled vypadá hrozně frajerský, hrozně, že snědl všechnu moudrost světa, ale moje zkušenost je, že vlastně pod tou slupkou je často velmi málo sebevědomý člověk, který si s tím životem úplně neumí poradit a velmi často je sfrustrovaný z toho, že se mu nedaří. A to celé nedaření je vlastně postavené na tom, že má příliš velká očekávání, že by věci měly být okamžitě teď hned.
Proto je vlastně typické, že tito lidé dost fluktují mezi vztahy a mezi prací v zaměstnání. Hop, pardon. Tady máme pracovní návyky. Tak, a jak zvládá zátěž generace Y? No velmi zle. Vlastně generace Y ze všech těch generací nejhůř zvládá zátěž a má hrozně nízkou frustrační toleranci, co znamená, že i při malém stresu se začínají lidé z této generace velmi často hroutit. A z čeho nejmíň zvládají stres, je stres z dospělosti. To znamená, když už opravdu vlastně se mají ukázat jako dospělí kolem té třicítky, tak se najednou, jak jsem říkala, začnou hroutit a velmi často reagují útěkem nebo útokem. To znamená v zaměstnání, když je toho na nich moc, tak buď jdou do útoku, to znamená začnou obviňovat svoje okolí, anebo jednoduše tu práci změní nebo zapomenou něco nebo onemocní nebo nějakým způsobem se vyhnou té zodpovědnosti. A je to v řádu týdnu, to znamená, že může se klidně stát, že takový člověk nastoupí, generace BB nebo generace X má pocit, že ho může, já nevím, půl roku nechat se rozkoukávat a než ukáže ten člověk, co v něm je. Jenomže vlastně, protože tam je ta idealistické očekávání, že by věci měly být hned, tak představitel generace Y po nastoupení do 2 do 3 týdnů si vyrobí sám veliký stres toho, že ještě neukázal a nedokázal a není šéfem oddělení a vlastně je ve strašném stresu. A potom buď jde do útoku, začne všechny tam obviňovat, nebo sám sebe obviňovat, anebo rovnou tu práci vymění a jde si něco hledat. Je to velmi nepříjemné, ten člověk je zklamaný, depresivní, necítí se dobře. Takže navenek to vypadá jako drzost, navenek to vypadá jako nějaký, prostě že ten člověk je haur, ale vevnitř ty lidi opravdu velmi často trpí a nejsou z toho úplně nadšený. Takže to je generace Y. Tak. Tak jsme si teď představili generaci Y, já teda předesílám, že to všechno říkám tak černobílé a samozřejmě jsou tam velké rozdíly, je spoustu lidí z generace Y, který nebudou mít jedinou z těch charakteristik, kterou jsem řekla a který dokáží vlastně všechny ty vymoženosti světa využít a budete mít mnoho lidí, kteří ve 27 letech už mají hypotéku, dům, rodinu, 2 děti a jsou úspěšní v práci a dokážou to takto dobře zúročit. Z mého pohledu jsou to lidé, kteří mají potom vykazují i z nějakého důvodu charakteristiky z té generace X. Když se to dobře nakombinuje, ten mladý člověk, který má pár těch charakteristik z X, tak je to potom strašně šikovný a strašně schopný člověk. Velmi dobře se potom s těma lidma pracuje. Tak, pojďme na generaci Z. Tak, digitální domorodci. Měli by být teďko mladší, 21, 22 let. Zase upozorňuji podle toho, kde se narodili. Dala jsem tam typický pozdrav, ale čau to, protože já mám ještě syna 14-letého a ten se takhle zdraví. Co je ovlivnilo? Tak určitě velmi si dokážeme uvědomit teď, v čem ty děti žijí. A to dokážeme teď pozorovat. To znamená, je to takové multikulturní prostředí. Všechno se míchá. Děti můžou jedním klikem vidět válku někde na východě. To, jak žije člověk v Americe, v Indii, může kdykoliv nahlédnout do čehokoliv, co se ve světě děje. Určitě si zažili i finanční krizi a to, jakým způsobem se rodiny, v kterých žijí, s tím vypořádali. A to, co je teda ovlivňuje zásadně, je to, že digitální svět je pro ně už samozřejmostí. Oni se už narodili do digitálního světa a 3D je pro ně vlastně to už sáli s mateřským mlékem. Zajímavé je, že jsou velmi sebevědomí a jsou velmi realističtí. Jsou samostatní a velmi vytrvalí. A to znamená, že vlastně oproti BB, který byli nesebevědomí, X byli sebevědomí, Y byli nesebevědomí, vidíte, vždycky ob generaci se to velmi střídá, tak tyto děti, tyto mladí lidé jsou velmi sebevědomí, ale zároveň jsou velmi realističtí. To je velmi zajímavé. A pozor, jsou zodpovědní a nerevoltují. Oni si velmi zase autority
váží. To znamená, vybírají si lidi podle toho, co je ten člověk může naučit. Opět, nedívají se na to, co máte napsané na nějaké vizitce, ale oni si můžou vlastně najít na celém světě, protože velmi často i dobře disponují angličtinou nebo jiným světovým jazykem, tak oni si na celém světě můžou najít učitele, který je specificky naučit to, co oni potřebují. Takže se už učí a vyhledávají autority jiným způsobem, než jsme byli doteďka zvyklými a všechny generace před nimi. Jaké mají očekávání? No to je jasné, že bude všechno klik, klik, cvak, cvak, vyřešeno. Jo? Děje nějaký problém. Co je velmi zajímavé, myslíme si o ní, že když se pořád dívají do obrazovek, že neumí mluvit. Opak je pravdou. Generace Y neumí mluvit. Generace Y je velmi nesebevědomá a má velmi nízké komunikačné dovednosti. Generace Z už mluví velmi dobře. I když využívají všechny sociální sítě, rádi mluví, a rádi komunikují mezi sebou a vyhledávají kontakt. Jo? Velmi rádi diskutují s autoritami, velmi na úrovni. Velmi se chtějí učit. To, co je nejvíc zajímá na světě teď od očekávání je učení. Jednak to patří k jejich věku, ale přece se jenom od ostatních generací liší tím, že nerevoltují a velmi si váží lidi, kteří je můžou něco naučit. Jsou velmi týmoví. A očekávají partnerství. To, co je tam nové, očekávají partnerství i od strojů, což je pro nás, pro moji generaci, úplně nepředstavitelné. Jaké mají pracovní návyky? No, tak jak jsem říkala, že jsou sebevědomí, tak oni se vlastně v té práci chovají jako zákazníci. Oni očekávají, že jejich šéf, jejich nadřízení a jejich kolegové jim budou dodávat služby, a podle toho se chovají. Jo? To znamená, naberete nového představitele generace Z a nebude nic zvláštní na tom, že si odfotí nový notebook, který jste mu třeba dali, nebo já nevím, co jste mu co bude očekávat. Hlavně on bude očekávat nějaký dárek na začátek, protože je to zákazník a očekává od vás nějaký bonus, takže on bude očekávat nějaký dárek, který si rád odfotí a hned si ho bude sdílet, co vlastně on dostal nového, co on dostal za dárek jako dobrý zákazník od svého nového zaměstnavatele. Jo? Tak on si to klidně nasdílí s ostatními svými kamarády potom na síti. To znamená, že on očekává, že vy sloužíte jemu, že vy jste jeho vlastně dodavatel. A to ovlivňuje, velice ovlivňuje všechny vztahy, protože dovedeme si představit, k jakým nedorozuměním potom vlastně dochází v práci. Mají samozřejmě neskutečně dobrou digitální úroveň, jsou velmi vyspělí v digitálním světě a ty rozdíly, na to jste určitě všichni už natrefili, jsou diametrálně odlišné i od generace Y. Jejich práce vlastně spočívá v tom, že chtějí přepínat mezi 5 zařízeními. A opravdu, když potom třeba v knihovně takovéhoto pracovníka opravdu jenom posadíte, aby dělal jednu činnost, on se bude příšerně nudit, on bude strašně netrpělivý, protože on opravdu tu pozornost neumí udržet. To znamená, práce pro něho, soustředěná práce půl hodinu je v podstatě neskutečně těžká a ten člověk u toho trpí. On potřebuje přelétat z jedné činnosti na druhé, nebo nejradši mít rozdělané 4 činnosti, poslouchat hudbu, u toho něco psát a vedle toho něco kreslit. A samozřejmostí pro ně je, že jsou velmi úzce specializovaní. Oni chtějí být úzce specializovaní. Pokud BB je rozhleděný a dívá se do světa, tak Z-ko je vlastně velmi úzce zaměřený. Tak, jaké mají zvládací návyky? Zvládají tu zátěž lépe než Y. Ale pozor, když už dojde na stres, takže vždycky vlastně tam hledají chybu v druhých. Zatímco Y ještě stále strašně zpytuje svoje svědomí a velmi často hledá chybu v sobě, tak Z-ka se vůbec nerozpakujou a když jim něco se nelíbí anebo jsou pod zátěží, okamžitě odcházejí. Vůbec nečekají ani týden na nějakou výpovědní lhůtu nebo že by se měli s někým domluvit. Prostě odejdou ze dne na den a vůbec je to ani nenapadne, že by měli být z toho sfrustrovaní. Oni opravdu
se dívají na svět jako na tác, který je plný jednohubek a oni si můžou vybrat jiné zaměstnání a můžou dělat někde jinde. Vůbec to, je to nefrustruje odcházet z práce nebo prostě odejít. Tak to jsme si řekli něco o Zetkách. Pojďme teda dál, pojďme se podívat na to, jaké jsou podobnosti mezi jednotlivými generacemi a pojďme se na to podívat z hlediska pracovního vytížení. Já jsem tady vypíchla 6 takových podobností, které napříč generacemi můžou vést k nedorozuměním a můžou vést k velké frustraci v zaměstnání. První je vlastně ta neznalost generačních rozdílů. Myslím si, že napříč generacemi se málo mluví o generačních rozdílech a pokud ty generačné rozdíly neznám, pokud si neuvědomím, že když je někdo starší nebo mladší, tak to má jinak hozené, tak jednoduše tam vždycky dochází ke konfliktům. A tahle přednáška vlastně má přispět k tomu, aby tento bod se ve vašem případě trošku vynuloval. To, co je napříč generacemi vždycky nepříznivé k dobrému pracovnímu výkonu nebo k dobré týmové spolupráci, je pesimistické uvažování. Je jedno, jaká jste generace. Když jste pesimista, je to vždycky vlastně nepříjemné pro práce, pro práci. I samozřejmě pro fungování v kolektivu. Napříč generacemi můžeme vystopovat i neschopnost pamatovat se z neúspěchu. To znamená, schopnost zpamatovat se z neúspěchu je určitá dovednost, kterou se můžeme naučit. A učíme se ji v dětství, ale můžeme se ji naučit i v průběhu dospělosti. Jak se já mám zpamatovat, když jsem nějakou práci nezvlád, když jsem nějaký výkon nezvlád. A to se můžeme vzájemně od sebe učit. Samozřejmě potom je hrozně důležité, na jaké úrovni máte vlastně komunikační dovednosti. Ty komunikační dovednosti jdou, vlastně ta dovednost mluvit s druhými lidmi jde napříč generacema. BB to umí, X to umí, Y to neumí vůbec a Zka to umí. Ale vlastně dobře se naučit komunikovat se můžeme naučit kdykoliv v průběhu života a vždycky to pomůže v tom porozumět si vzájemně. A samozřejmě, když si s druhými rozumím, tak mám daleko vyšší sebevědomí. Když nemám sebevědomí, když sám sebe si neuvědomuju, vždycky to nahrává těm nedorozuměním mezi generacema i mezi lidmi vůbec. To, co se můžeme v průběhu života naučit, jsou i práce s prioritami. Zase je to dovednost, která se dá naučit. Pokud někdo má v povaze být perfekcionista, být zaměřený na detail, tak to opravdu není dobré a dá se to odnaučit. No a potom to, co tady vlastně jsem neustále jako vlastně připomínala, to znamená, jak zvládám zátěž, tak na druhém polu, jak zvládám zátěž, je, jak umím regenerovat. Zase jsou to dovednosti, které se můžu naučit v průběhu života. Když neumím regenerovat, nebo dokonce nemám žádnou regeneraci, tak samozřejmě stávám se daleko labilnějším, daleko hůř pracuju, daleko hůř se snažím s ostatními lidmi. Takže to jenom tak letem světem, jaké můžou být podobnosti mezi generacemi v tom, když něco neumím a tím pádem se mi hůř pracuje, hůř zařazuje do týmu. Tak a proč se tím vlastně zabývat generačními rozdílemi? Já doufám, že se mi povedlo vlastně to popsat tak, aby jsme si uvědomili, že když vím víc o druhých lidech, tak daleko líp je chápu a pokud je daleko víc chápu, tak s nimi umím líp rozumět a umím si s nimi líp nastavit nějaké způsoby spolupráce. Tak, já vám děkuju za pozornost, přeju vám vše dobré, doufám, že jsem to popsala a pojala tak, že vám vyvstaly v hlavě otázky, náměty, třeba protiřečení a budu se na vás velmi těšit, pokud se spolu setkáme na online diskusi. Děkuji vám za pozornost a přeju vám všechno dobré.